Čus, Bostery, Virtus. No, máme tady zase další pokračování ze série SnowRunner modu Heavy Howling 2. Dneska budeme pokračovat v té vrtné věži. Povezu, co jsem minule nedovez tuhletu vrtnou soupravu. Mám tady originál Minsteera, takže s gumama na silnici se silniční převodovkou. A jedem tam, to odvíz, táhnout ho nebudu, protože nebo s ním něco táhnout, to taky nebudu. Prostě jsem rád, když to vytočím sám s tímhletím autem někde. Hele, tak ti dáme háčko tady rovnou. Doufám, že zase nespletu odbočku, jako se mě to povedlo při minulý epizodě, kde jste to teda naštěstí neviděli. Hele, to je ta svině zatáčka, bacha vole, tady už jsem se párkrát válel, na tuhle zatáčku pozor, takže jedem tam, jsem zvědavý, jak si poradí v těch dvou místech v bažině, ale tak je to pár metrů, tak to snad přejedeme, ne? Ping, schránka upravená, vytuněná, můžeme pokračovat, počkej vole, no tady jsem jel, že jo, minule, kam jsem neměl. Protože já mám jít sem, takže hodíme si značku, zase jsem zastavil, že ano, takže znova rozjezd. Pak by mi stačit mělo. Nevím, jestli tam mám něco, že bych si tam dotankoval, ani nevím. To se ještě, Hansa ještě ukáže, no po tyhletý epizodě bude pravděpodobně stream. Stream. Hele, on bruslí, ty vole. Šmankote. Jak to je možný? Normálně, přijde mi to nějaký celý pokřivený, nebo mám pokřivený brýle? Mám asi nakřivo brýle. Možná proto mě to přijde pokřivený. Ty vole, on zpomalí takhle kreténsky. No, ještě kousek a už jsme leželi. Vyšíme, no to je paráda, když se to rozjede, to je paráda. Aspoň to trošičku odcejpá, bacha na svodidla, bim bam. Bacha na příkop. No a co ještě dát, bacha na stromy. Přidej. Jo, teď bude prdel tady odbočit na té křižovatce tam s tímhletím. Odvezu tohle, pak odvezu ty vrtný potvory. Dvě a pak ještě odvíz ten návěs, no, ty kráso, nemůžu za půl hodiny stihnout. Tady bych si to potřeboval zkrátit nějako, když ten terén je takový škaredej, že radši bych to nedělal. Takže už plnej raid, stejně nám to asi nedá, nebo dá. No nekecej, ono to dá, ty. Pro tímhletím hnusem. A na závěr teda bude ten návěs, no, velký. Dneska odvezem ještě ty dva. Teď po tomhle teda. Ne dneska, ale po tomhle. No dneska taky, jo, samozřejmě. Tam dojedu. Jojojoj, takový rigoli, ale hele, zvládá to dobře. Vyplašíme místní ptactvo. Bacha, bacha, naštěstí tady teda případně jsou auta na pomoc, kdybych se tady vyboural. Tak, to tady rozjeď, vole. Musíme to tady profrčet. No vidíš to, to bylo strachu, hele, úplně. Už se mě dusil. Ztrácel rychlost, tak jsem ho radši podřadil.
Jaj, ty vole. Pardon. Tak ale jeď. A tam dneska dojedem. Ještě kousek. No, no. Zaber, máš na to. Ty vole, ta spotřeba, to je síla. Ona si hrabe, ne? Proto to nejede. Když háčku já mu dát nemůžu. Možná teď už jo. Na kopec jsme vyjeli, výborně. Au, a jo, pro mě za mě, ať si třeba rozbijou péra. Už jsme skoro tam. Jen tam dojet. Jako si řík... Kurva! Ten psycho už podvedle. Něleka! Tak. Jsme zde. Šup. Tak, už se tady něco staví, bordelně. Takže musel jsem jenom odskočit. Tohle chcípnem. Hupsem zpátky, teda mě se tam ale sjede outcruciš. Čekej, až sem. No já budu muset jet váček, tyjo, jinak to pojedem příštích dalších, nevím, x let. Hele, ale my musíme taky někde dotankovat. No. Budu muset někde dotankovat, ty pojedeš asi jako první. Možná tam v teď jsem to stočil moc. Dobrý, to půjde. Já jsem si měl dotankovat, když jsem se měl. Tak, teď čapnu tohle. Pajstára, ten má paliva trošku víc. Dám ti předek, to pojede rychlejc. Vidíš to. No by to myslím na přívěz bočnicema vlastně. Nebo šlo, já už nevím. Já už to mám takový bordel, že místo abych viděl víc, tak vím čím dál míň. Tak stačí, když ti nechám náhona. Náhon na zadek. Můžeme svištět. Haló? Já šlapu na plyn. Jo, přes L-ko se rozjíždět, to je dobrý. To je dobrý for. Já mu musím nastartovat motor tomu záru. Takže to bude zase rychlost 20 km/h a v očích smrt. Jedeš? Jedeš. Bude hodně pomalá jízda teda. Po cestě budu muset nějak vyřešit to palivo. Říkám, doufám, že dojedu do té bažiny. Tam dojedem teda. A tam si cucnu z nějakých těch vozidel, co tam jsou. Tak a my jedeme, jo, doleva po silnici. To tam hodíme, jsme v cukuletu. Chybí mi ten jeřáb teda. Tak bohužel, no, prostě to rychle jsem pojede. Tak tady na silnici je to celkem nudě, no, ale v terénu to možná i stačí, že je to 20. Mít silniční převodovku, tak si myslím, že na to háčko bychom to i rozjeli trošku víc.
Tak to by mělo asi svítit, že? To vypadá jako lucerničky. Osvětlená cesta. Tam máme garáž, hleda, že bych tam vlítnul a nechal se dotankovat. Já myslím, že to snad není potřeba. Že si tam nějak poradíme. Toho chcípnu teď. Stejně akorát. Akorát mě bude brzdit i tak. No, ta nejdelší štrka pak bude s tím návěsem. To už jsem, myslím, říkal, co tam mám za auto, ale to jsem říkal v minulé epizodě. To jsem to tam chystal. Jo, tady je ten mega návěs. Ne, tady ne, ještě jednu, tamhle na ty odbočce jedeme. Tady jedeme doleva. Ty vole, jeď. Tak. Tady to rozhulíme na 21 km hodině, když to máme z kopečka. Až se za náma práší, nebo no, i při jízdě krokem se práší. Jsou tu ptáci? Jo. Jsem tam něco tady proletí. Teď nevím, jestli se tam vejdem. No, podřadíme. Nebo podřadíme. Dáme nahonem. Škuju oči. Oh! No tak to jsem celý já, že jo, no. Tak, ty vole. Zaslaboval jsem televizi, aby mu to tak neřvalo. No už se tady... Víme tam příkopy. Tak musíme vzduchem. Má ještě palivo a dost, ten je v pohodě. Tak, škol posunem. Aj, pardon. Já to nenastartoval. Zajímavé, já myslím, že jsem to nastartoval. Kousek a pak ještě kousek, dva kousky a jsme tam. Jeď, vole, počkej, zase nejde do příkopa. Jo, a tamhle za to zatáčkou odbočka, ano, výborně. Dobře promyšlený úkoly, dobře promyšlený mise, paráda, joj. Už mě svítí červená kontrolka nedostatku paliva. No a teď jsem zvědavý, jestli se vejdem teda, jo, s tím druhým autem. Já ho asi nastartuju, protože se tady tomu nějak už moc nechce. No to je ono, tenhle smrček mizerný mě tady znemožňuje pořádně si nadjet. Au. Je to dobrý. Já jsem kůň, já jsem si ho nevzal na krátko, že? Počkej, tam spadnem. Já jsem ho nevzal na krátko a už to je špatný, že? Ale dobrý, vešli jsme se.
vidět, že mám kola do bahna, že jsem projel jak nůž máslem někým. Jo, ty kole, to je dobrý. Tak, teď už to bude asi horší, že? Teď mi jedem, teď jak on, že jo? Byl dobře zabořený. Super, hele, krása stíhá nádheru. Nádhera stíhá krásu. Teď zase tady ten špalek, kdyby to odstranilo, aspoň když tady Čech si udělá tu cestu, že jo? Teď ti nevím, jestli tady v přívěsu na Kláry máme palivo. To hned zjistíme, že jo? Takže dáme dotankovat. Co je? Dotankovat mod Ural. Nemáme možnost výběru, takže pouze z nákladňáku jsem si vycucnul trošku paliva, abych měl tu jistotu, že tam opravdu dojedeme. A teď musíme tohle vyjet. Tak takhle ne. No nekecej. Aha. Do prdele. Tak jsme právě vyložili. Jak? No to je ono, nedal jsem si bacha. Ty vogo. Vydrž hubu, čokle blbej. Ale hovno. Hovnice. No. Musíš. No my máme hladký gumy, že jo? Tak, už jen kousek. Leze, ale nevyleze. Ježiš, jak tam zaplul. Táhnu aspoň návěs. Ani to nejde. No prdele, za zdržovačka. Už já se tady ničeho jiného nechytím. Hleda se popotáhnout, jo, ale to by mě musel tamhle ten se pokusit pomoct ven, že jo. Hej, rup. No, výborně. Takže semenku a já zas musím s tajgou popojet, protože mi tady překáží. Kruciš. No teď to musím zase hodit zpátky na auto, nebo na auto. Na vlek, no. Prdele. Jo, prdele, to je teda pech, no. Tak. Tak to vypadalo nadějně. A naděje zmizela. Naděje zase v trapu.
Počkej, tam ne, tam, ano. Jak to? Z jakýho důvodu, pitomýho, posranýho? Trošku to máme shaderem a už to není možný zbalit, no tak to je... Jenom kvůli tomu, že to není přesně. Svinucha. No to chce, myslím, být víc... Víc záru. Že se s tímhle tady srát. No, sláva. Fuj, tady bylo. Nebylo pěkný zdržení na dlouhou dobu. No, asi přehodíme zas auto do tajgy. A už se zkus, prosím, dojet normálně. Ty jo, a to mě pomáhá. Ten druhej. To tady z bahna tahání špuntu. A ještě do kopce. No, největší prdel bude tady ten velký návěs. Nemám na to nejvhodnější auto do tohohle terénu asi. No, já vím, že by to Bart zvládnul. Ďábelský modovaný, ale to je moc. No. Jsem ho použil akorát na ty dlouhý klády. Háčku ani zkoušet nebudu, to nemá cenu teď do tohohle krpálku. Hlavně, ať se nikde nepřeklopíme zase. Jo, no, no, nedal jsem pozor, už to šlo. To bylo hned. Tak, teď to na háčku už půjde, super. Trošku zrychlíme na normálnější rychlost. Bordelně. Jo, počkej, hele, ono to chce ten trailer, já to teď vlastně ani nevyložím. Krucinál. Zase to je tady nacapený. Nebo furt je to tady nacapený, já jsem to neměnil. Jo, tak já to nechám tadyhle bokem. A svrknu pro ten návěs. Dobře, takže frčíme na druhou mapu. No, takhle bych tam šel asi, musel pěšky, nebo já nevím. To je. Tak. No. Dělej, načítej. Máme připraveno. Můžeme svištět. Je to ono. Takže pofrčíme. Počkej. Ty krása, to bude prdel s touhle krávou tam jet. A hlavně bije ten kopec, jo, protože já jsem ho nemohl směrem sem bijet zase.
Tak ono to váží pár tun jenom, co pohodě ne. Jo, tady mi překáží jeden pomocník, který mi nakonec nepomohl, pomoct jsem mu musel já sám. Jo, asi dáme náhle napředek, aby jsme to líp vyjeli. Oj! Uaj! Do prdele! Ježišmarja, jsem píča, vole, do... Udělal jsem chybu, že jsem to nenahrával, bylo to celkem zajímavý. Musím jet s tímhle autem na cestu, abych ten návěs dostal ven. Takže to bude dneska krapet delší. Haha, ty vole, vtipálek, jo. Čekáme mísek jako telátko. Jo. Pojď ty. Ty vole, to bude asi prdel ho dostat na silnici. No, jedna věc ho dostat na silnici a druhá věc ho dostat na kola. Tak to teda nevím. Neví nikdo, jak se tohle dostává zpátky na kola. Ty brďo, jak tohle dostanu na kola. Ono to nic nemá. Ono to nic nemá, abych ho dostal na kola. Wow! No, tebe strčím tady bokem, díky za pomoc. Borec ho postavil... na kolesa Longorna. No jo, ale teď Longornem potřebuje na kolesa dostat tadyhle tu věc. Počkej, blbě, i když ono to je jedno. My jsme asi v prdeli tak jako tak, protože když na to koukám, tak to je spíš zralý na nějaký jeřáb, jenomže já nevím, jak to mám zvednout. Že to tam nemá nic na uchycení. No resetovat mi si nemůžu. Ha, to je kravina. Ha, to bych se z toho asi osral. To bych se z toho omlel normálně. No, kámo, teda jsem celkem namydlený. Když ještě mě... Jo, hele, tady něco je, tady něco máme. Chtěl tohle. Běž na ty kola, ty šunte. Ne, nepůjdeš na kola, ty vole. Tak ještě možnost další a to, že to natáhnu. Šlu za sebou. Hele, ale to se chová, jak kdyby to mělo pár kilo, že? Moment, takhle ne, takhle. Já teď musím něco příkopat a... Možná by bylo ideální ten návěs dostat do příkopa. No, ale já jsem tady celkem v pytli. Moment, tak. Já se nemám čeho chytit, takže já se chytím toho návěsu, aby mě pomohl se z toho dostat. No to je teda komedie. To je teda horor. No a teď mě tady bude vadit ta podělaná značka. A já musím z toho příkopa ven, ale taky, že... Ježiš, to je odporný týpání. Urazíme značku. Tak, výborně. Stůj, vole, zpátky na silnici.
bych ho potřeboval ten návěs popotáhnout. Nebo ho tam utáhnem takhle? To by byla asi dlouhá cesta. Ale já ho na kole nedostanu prostě. Já ho na kole nedostanu. Nic, musím to vyřešit jinak. To nebude prdel, protože já to musím postavit na kola. Tak vřítím se na místo nehody. A musíme to... že se s tímhle převrátím, ty. Musíme to dostat na kola. Dal jsem si ten největší jeřáb. Takže asi stůj. Stůj ale do prčic. Tak, počkej, kde to je, tadyhle kotva. No, jenomže já to mám tady na těch svodidlech, což je docela asi problém. Uvidíme. Uvidíme, co to zmůže nebo nezmůže. Auto dělá co? Auto jede dolů. To není dobrý. To jako chci říct, že to nezvedneme, jo? To tuhle krávu nezvedneme? No to si děláš prdel? Co s tím? Já vedle toho se postavit tadyhle nemůžu, abych to zvednul. Nebo můžu? Nemůžu. Tady prostě není prostor. No, takže já to zase můžu. Opravit. Hele, ty mi tady taky docela překážeš, no. Stůj, vole. Nevím, proč se sápe na mě. Ale budíš. Jestli to nezvednu, tak to bude po ruce. A přitom jsem mu dával ten nejlepší naviják. A myslel jsem, že to prostě půjde a ono to nechce jít. Tuj! Tak, znova zkusím kotvu. No, hezký, vole. Tak nevím, no. Nevím. Na to si asi budu muset jít dovolenou. Čekal jsem, že tu krávu to zvedne a ono to nezvedne, tenhle jeřáb, jo, do prčic, jak je to možné? No, tak to jsem ale pěkně v prdeli. Protože on to nezvedne. On to nezvedne ani... Ani za nic. Ani za nic. Co s tím? Tak tohle se mi ještě nestalo. Zvedej. Hele, kousíček to zvedá. No ale... No tam vadí asi to noha, že jo? Ty parchante blbej! To je přesně ono, no, je to z kopce a dělá to tady kraviny. Postav to, prosím tě, postav to.
No, teda, čkej. Je to dobrý, hele, je to dobrý. No jo, jenomže teď se musím dostat tamhle pod to, že ano. Ještě nejasej, kámo, ještě nejasej. Tohle musím teda ale zabalit. Koriaka nechci, já chci Ungorna, s tím se musím teda otočit. Stůj, vole, kam jedeš, ty debile? Bože. No, tam je pěkný Saigon, teda. To je ještě zajímavý. Však mám brzdit, když jedu z kopce, tyjo, na zpátečku. Ne, to není dobrý, to se mi moc nelíbí tady to teda. Že ten terén je tady úplně šílený zrovna. Zrovna nejhorší místo, stůj! No, podívej, kde to mám, jo, takže já jsem zase najel moc dolů. Ale on se deformuje i asfalt, koukám. To je komedie. Hele, to je komedie. Stůj! Tak, a prosím tě, potřebujeme to vyjet, jo. No a teď už čunkám jedeš, jo. Nedrbej se, vole, nehoň blechy a podobně a jeď. Ne, tak to nedá, dobře. Musel jsem koupit kvůli tomu auto utratit všechny prachy na ten velký jeřáb, abych to mohl postavit. Už to vypadalo, že to nepostavím, no nakonec teda se to povedlo. Hurá, hurá. Nemáme vyhráno, cesta je dlouhá před náma. Nebudu ji nahrávat zase celou, to je blbost. Už takhle jsem projebal dost času tady tímhletím. Takže jenom tyhle ty příšerný kopce, jestli vůbec vyjedem. Jo, jsme se rozjeli, super. Bych potřeboval tu kameru dát dál, když máme takovýhle náklad. Tenhle ten obří návěs. Tady radši zpomalíme, hele. Tady to je Brutus. To je Brutus, vašnosto. Jeden. Musím tě, drž se na ty silnici, ale jo. Šrote. V tu ránu to jde do smyku. Tak to je masakr. Ale dobrý, dobrý. Jdeme až na dálnici, takže tam už to bude pohoda a uvidíme se. Uvidíme se na druhé mapě. Tam to bude asi zajímavý na některých místech. Ještě budu zvažovat, kudy jet. To jemu nevadí, máme mnoho náprav, že jo, takže to je pohoda. Takže uvidíme se na druhé mapě. No, tak jsem na druhé mapě, teda natankoval jsem si, zázračně jsem si opravil auto. No, to jsem přišel až před chvíli. Takže mě díky ty jedné rampy, kterou vám pak později ukážu. Že jsem objevil něco, ale vůbec nic tam nezobrazuje, že by tam mělo být opravářský místo nebo něco takového. Takže my jedeme
tady a pak musím doleva, po asfaltce a doleva. Já to jedu z druhé strany. Měl jsem to po dálnici nakonec. S tím, že to je mu odsaď, protože tam bych měl asi problém odbočit. Doprava, jo, tam je to opravdu ostrý, takže to vezmu tudy z druhé strany. Jo, aha, proč to nezrychluje. Dobře, to nevadí. Ty vole, ne! Hoši teda. To je chvílema chuťovka. Chvílema chuťovka. Jsem unece do kopečka, já vím. Že mám obavy, že to... Přes tu bažinu tam nedám, přes ten les. Tam asi se zasekneme. Když teď koukám na ty packy. Jeden z kopce můžeme jít rychleji, vole. Co to tady, jo? Tady je nějaké nakládací místo. Jo, prkne, myslím. Počkej, kam to jeden, ty vole? Už jsem měl odbočit. Takže kousek zpět. Ty pily jsem měl odbočit. Ještě, že jsem si to všiml. Tak a tudy má tam. Tudy má. A jeď, vole. Musíš, jo, musíš. Musíme se tam dostat, no asi to bude ještě veselý, si myslím. Tak tady bude někde ta odbočka. Kde ona vůbec bude? To není ono. Kdybychom nikam nedojeli. Tamhle to je. To jsou ty zatracení z vodidla, no. Teda tvůrce myslel na všecko, aby to stížil. Jo, ale udělal jsem dobře, že jsem to objel. Takhle jsem úplně na pohodu. Tak ještě pro tady to. Takže už to tady máme, jo, nemáme to rozjezděný, protože jsem měnil mapu. Není to rozjezděný, hele, jo, velk dobrý. Spadní do vody, jo, to už bych asi sok. Jo, hezky. Líbily by se mi na něm tu pláky, hele. Na těch zadních aspoň dvou nápravách. Jo, dáme pohon na předek. No to pojede trošičku líp. Oh, hele, návěs nám padá do bažiny. Ještě, že má tolik náprav. Nejhorší mě tady udál pomůže, kdybych se šprajcnul, že jo? Trochu paliva jsem mu nechal. Nebo víc než trochu, no podívej, už to zase je mimo, tyjo. Potvoro. A už jsme se sekli. Do prčic, jak to? Tak moment, klidek, jo, klidek. Ale furt to nechce jet. Ono s těmahle gumama se není čemu divit, že ano. Samozřejmě, ale já už to tady nemám. Dopředu. Kam chytnout, no. Moc. Jo, hele, tam jsme postavili stromeček na chvilku.
Tady ještě věc bude dobrý, ale na tom vrcholu, tam se asi nám packy zaseknou. Až kolik je? Ty vole, to je hodin. No, teď by se mě hodila terénní převodovka a trošku lepší pneumatiky. Ty ono zatroubení jak lehlo. jasný. Co pak je? To na druhou stranu. No. Tak zaber. Čemu dává lepší navíjak, ale nepřipadá mi, že by byl teda lepší. Nic, vezmeme Urala. Pojďme přívěs. Musíme mu pomoct, protože to takhle nejde. Takhle by to nešlo. Teď si v obědu, že jo? Nebo ono mám nízký auto. To je opravdu je na ty silnice a ne tady do tohle zrádního terénu. No, tady to je teda tak, ty, abych to dobil. Aha. Teď ti trošku odřu zrcátko. Když bych spíš řekl, že to je tak na urvání. No tak. No neříkej. To si děláš srandu. Počkej, nejančí, vole. Musíme to dostat do pohybu. Ne. Ani hovno, tyjo. Já zkusím odpojet vejš. Přeci mám delší naviják. Že to nám asi bude houby platný. No tak, co? Hele, trošku se nám to hnulo, ale že? Ten terén je tady blbej. Pojeď, prosím. No tak. To je očistec tohle tady. To nejhorší nás ale čeká tady na vrchu. Jeď, prosím.
Prosím, co nejdál to půjde. Krucíš. No, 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 že tady se sekne na 1000%. To je víc jak jasný. Jeď. I vole, už mám skoro hnědo v trenkách. Hele, on to projel, tak to čumím. Takže uděláme ještě tuhle věc. A jeď, vole, a nezastavuj. A ber ho plný kotel. Ber ho, co to jde. Ty vole, já se tam nemůžu moc koukat, abych se tady nevysekal. A nezastavuj. Oj, tady to není dobrý. Jo, no, tady je potřeba prostě vyšší podvozek, jak má to auto. Podvozek, který není dost zvednout, jako má zrovna tenhle ten, tak je to problém. Uf, no, sláva, povedlo se, podařilo se, máme to tady. Jak já to tady zpytlíkuju, teď mi tady překáží tenhle ten. Já ho líznu. Jo, dobrý, povedlo se. A teď tady máme ty tajgy. S těma vrtákama. Tak jednu dám tadyhle. Teda tu tajgu. Jo, já chci vypnout motor, víš. Vyměnit auto. Freighter? Ne, já zase musím do vzduchu. Co pak je? Pajstára. A jeď. Dva druhý vrtný soupravy. Kdo tohle vymyslel? Tak, sláva. Hurá, hotovo, byl to teda záhul, tam se mi teda dal pěkně zabrat. Hlavně teď ten návěs, že ano. 38 500 zkušeností. Takže dneska je to všecko a příště zase. Čus.